Počkat. Znači, musíme nějak toho dobře. No tak díš, že streamuješ, tak se ukážu. Sorry. Zdravím všechny Minecraftáky, teďka tady na Fezi kanálu děláme teamfighty s TikTokem a s Bajukim. Pozdravte kluci. Ahoj. Aha. Čauta. No a teďka jdeme zničit vampíry, jo, je to zajímavý teamfight, doufám, že to bude dobrý. Že si to užijem, klikáme, mějte se, uvidíme se. Arma dropla, Timu. Ebix, vole, podle mě. To je podle mě To je nula! Hezky. To je nula plesnivá, fuj. Dobrý. No je tý. Hezky týme. Hezky TikToku. Yes. To je ono. Já jsem vám poslal hoší, ale klasiky ty jsou... Počkej, vemo, Bajuky. Tak. To je ono týme, to je ono. Lítá vzduchem, letem to prasklo. světem. A nashledanou. To je ono. Hej, Nazdar. No, nazdar. Hezky týme, počkej teďka fotečku. Do videa. Teďka fotečku. Tak. Yes. Hezky, to je ono. Ty vole. Čím, Máš ho tam. Máš ho tam, hezky TikToku. Hezky. To je ono. To je ono. Jsi úplný talent. Dostává. Má to. Ale nemůžeš, vole. Dostává. Neboj. Dej mu obitre. tam jdete mi čápkama, frajer, kámo. Hezky. To prostě je G jak Tom Case. Ale Tom Case je fakt G. To je ono, TikToku.